Janě, jaké jídlo děláš nejraději, pokud vaříš? Nejraději vařím ryby, a to na grilu, anebo pečené. A také ráda peču různé tak sladké moučníky. Kde ses naučila vařit? Já pocházím z Moravy a tam jsem dostala takovou moravskou výchovu, docela tvrdou v oblasti vaření, protože jsem musela každý prázdniny vařit pro svého staršího bratra, a to dennodenně. Takže myslím, že jsem prošla slušnou lekcí vaření a můj brácha vyrostl do výšky 2 metry, tak asi to jídlo bylo vydatné. Když přijdeš do restaurace, jaké jídlo si dáváš? Dávám si středomořskou kuchyni, rybky anebo stejky občas, ale to už je zase taková spíš jihoamerická kuchyně. A pokud jde o moučníky, tak si většinou dávám takové lehké cheesecakey anebo jogurtové nebo občas smetanové dortíky. Které jídlo dokážete připravit úplně sama a partner jej chválí? My jsme ještě nestihli začít pořádně, ale taková moje specialita, nebo ne specialita, ale jídla, které já mám ráda a které teda tím pádem jim připravuji, tak jsou spíš italský nebo nějakým způsobem spíš těch jako jižních zemí. No. Ty český jídla moc nepřipravuji, abych pravdu řekla, ale mám je ráda. Podle čeho se učíte vařit? Já to dělám podle intuice, já jsem v životě neotevřela kuchařku, já se na to jídlo podívám a pak hádám, co by tam zhruba asi tak mohlo být. A to je pro mě právě ta hra a zábava, tudíž já žádné jídlo nemám nikdy stejný. A vás se určitě musím zeptat, pokud se stane, že náhodou se to Ivetce úplně nepovede, sníte, chválíte a třeba se ještě přidáte? Tak tuhle situaci jsme ještě neměli, zatím jsem jenom mohl chválit a to jsem taky tak myslel. Tak jste výborná kuchařka, vy se podceňujete. Spíš mě přeceňuje. Když jdete do restaurace, jakou restauraci vyhledáváte? Italskou nebo thajskou. Zuzko, když chceš Vlastovi udělat radost nějakým dobrým pokrmem, co připravíš? Tak Vlasto má strašně rád tu klasickou domácí slovenskou zelňačku, takže zelňačku mu robím velmi často. Vela varím ryby, zemiakové šaláty, zemiakové pyré a vím, že se strašně rád pochutnává hlavně na různých jako morských podporách. To jsme teda absolvovali právě výlet do Monte Carla, tak tam jsme si to maximálně užili. Dobré kvalitné vínko, šampanské, k tomu nějaké výborné morské potvory a šaláty, to milujeme obidva. Pokud spolu jdete do restaurace, jaké jídlo si vybíráte? Tak my obidva máme rádi sushi, takže japonská kuchyňa je nám obidva velmi blízká. Hovorím ryby, šaláty, zdravujeme se stravou, někdy samozřejmě zrešíme. Někdy se přiznám, že zajdeme do nějakého fast foodu a když nemáme čas, tak aj tam se najeme, ale to je naozaj velmi výnimočné. No a když jsme samozřejmě někde v Německu alebo někde na cestách, tak si dáme nějaký dobrý buštík, no. Raději vždycky ochutnáme vlastní kuchyňu, v jaké krajině se nacházíme.